worked our way up from East End pubs to gigs and backstage passes. It's boxing chips, West End clubs, Americans in dark glasses, driving 10 grand cars, drinking hotel bars, even making money in bed. They wouldn't be no loss, they ain't worth a toss. It's about time they all dropped it. Take them all, take them all, pull them up against the wall and shoot them. Milí fanoušci Hnáta Kapu, vítejte u pořadu, který bude mapovat všechny základní skupiny. Vítám vás u HC Studia. Tentokrát se zaměříme na skupinu B. Bčku se kromě Březňáka představí tři Tom, Přestanov a také Jelita ze základky. Určitě největším favoritem této skupiny budou legendy Hnáta Kapu Březňák, pro které je to již osmý ročník v řadě. Tomáš Straka je členem legendárního týmu Březňák, se kterým v druhém ročníku slavil titul. Tomáš Straka je také zakladatelem celého turnaje Hnáta Cup. Hnáta Cup, jasně, proč asi ty vole, tak jsme takové ochotiny vole. Kde sedíme? Na Hnátě, jasně, že na Hnátě, všichni jsme tady vyrostli, všichni jsme tady odmala chlastali jak hovada, takže vlastně celý ten turnaj vznikl na Hnátě, tady jsme se domluvili na chcaný, proto Hnáta Cup. Řekl bych, že turnaj se změnil dost radikálně, nejdřív to bylo takový jako garážový trochu, prostě banda nachcených kluků v hospodě. Tady řekla, že budeme dělat nějaký turnaje, tak dobrý, začalo to, byla to sranda, ale třeba dneska, když se na to podíváš, účast je úplně neskutečná, 20 týmů, prostě totálně skvělý organizační tým, máme sponzory, všechno, změnilo se to neskutečně k lepšímu. 1753. Ale sestava se měnila spoustakrát, začali jsme já, Červajs, my jsme tvrdý jádro a budeme vždycky. Teď už máme několik let třetího člena, kterýmu říkáme tvrdý jádro, to je náš Ríša, ale začali jsme s Márou Růžičkou, zkoušeli jsme Kevina, nachceného idiota, ten debil hrál snad boss, mám pocit, to dá jenom posrat, protože se božel, už nikdy víc, nikdo neberte Kevina hlavně, ty vole. No, pak jsme měli Peťana z Brna a ten byl dobrý, to jsme byli druhý, málem jsme rozsekli tu prasečí držku, ale nakonec to vyhráli. A to je asi tak, prostě máme Ríšu, no. Ale každoročně nejsilnější zážitek pro mě je, když si Kanec umeje show Requiem pivu. A ještě teda, když se Roty totálně rozmrdal na Hromosu, už to znova prosím tě nedělej, ty vole. Co to je za otázky? Dělej! Co to je za otázky? Tak no jasně, že vyhrajeme, že jo? Tak tam jsou nějaký malí kluci, nějaký ženský. Proti těm to může být trošku jako náročný, protože musíme hlavou, ale vole, to jasně vyhraje tu skupinu úplně s přehledem, vůbec bez debaty. Ahoj, jsem Stráča a hraju za Březňák. A nyní se na skupinu B podívají opět opravdoví odborníci. Jak začít? Skupina B. B je jako Březňák. To Březňák. Ano, nasazený tým ve skupině B je tým Březňák. Je to tým, ve kterém hraje zakladatel turnaje Tomáš Straka. Opravdu zkušený tým. Za těch let toho nazbírali hodně, ale na co si myslím, že by mohli dojet, je, že to tým málo trénuje. Tady by se to mohlo obyst projevit. Když oni i bez tréninku něco překvapili. Na druhou stranu Kilku je to pro ně již osmý ročník. A z těch předchozích sedmi jenom jednou vyhráli. Několikrát došli do semifinále, ale bohužel zatím jim to neustále utíká. Uvidíme. Pro mě je to favorit jako vždycky. Bohužel pak v průběhu turnaje to ne vždycky potvrdí. Jako další jsme tam nalosovali minulý týden holky při Tom. Jsou to vlastně holky od kluků z Tiradores. Co s ním? Holky si z loňska pamatuju a holky můžou hlavně vyhrát na tom, že proti ním se musí hrát přes týdně hlavou.
I tak bych jim nefavorizoval. Souhlasím teď s tebou a myslím si, že jejich zápasy budou opět velmi žertovné a myslím si, že opět budou mít velmi dobrou diváckou podporu. To určitě. Lidí z Tiradores tam je vždycky. No, nicméně, jako další ve skupině jsou Přestanovští Přestanov a myslím si, že to je těžká váha pro tuhle skupinu. Ano, Přestanov, opravdu podle mě hlavně sympatický celek. Je to tým, kde hraje starší pán, takový děda, výborný svěťák k tomu. Oni mě překvapili, byla s nima sranda a hodně jsem se si naučil. Ano, uvidíme, jestli i letos pan Mach se zúčastní. A jako poslední ve skupině jsou mladí chlapci, no možná už hoši, z Kolonky, jedete ze základky. Co k ním kruku? Super mladí pušky, podle mě budoucnost tohohle turnaje. Hrozně si užívám jejich. Jsem opravdu rád, že se zase přihlásili a bude velká radost se sledovat. Musím se přiznat, já jsem jejich fanoušek. Nicméně, myslím si, že z prvního místa z téhle skupiny, která si myslím, že má dva favority a dva papírově lehčí soupeře, postupí Březňák a druhý bude Přestanov. Ano, vidí to naprosto stejně. To bylo tedy představení skupiny B. Uvidíme, jak Březňák vstoupí do turnaje. Hned v prvním zápase narazí na mládí Jelita ze základky a holky z Třiptom si na dolním hřišti zaskotačí s Přestanovem. Pro dnešek je to vše, děkujeme vám za vaši pozornost a u dalšího dílu HC Studia se na vás opět těšíme. Take a roll, take a roll.